naší společnosti Ciglemany Architects jsme již před zhruba 10 lety hledali možnosti, jak efektivně pracovat a projektovat. A nicméně technologie té doby ještě neumožňovala, abychom mohli plně nasadit nějaký inteligentní 3D systém v projektování. Zhruba před 5 lety jsme nasadili BIM systém v naší kanceláři a od té doby tento směr vlastně držíme. Před 3 lety jsme se ještě ptali, zda, nebo před 3 lety padaly dotazy, zda je to správný směr, jestli to byl správný krok, jak bojovali jsme s těmi prvotními problémy. Před 2 lety už v podstatě tyto otázky se změnily na to, jak to dělat správně, jak to dělat efektivněji, a dneska se už v podstatě neptáme. Dneska to považujeme za běžný pracovní nástroj. Tato změna se netýká jenom nás, ale i všech našich partnerů nebo spolupracujících firem a vůbec celého projekčního prostředí v České republice. V současnosti naše spolupracující firmy, zejména třeba vzduchotechnici, trubní profese, již tenhle systém umí velice efektivně používat a ta spolupráce je s nimi velice dobrá. V současnosti máme v ateliéru nasazený systém Autodesk Revit, který vlastně je základním nástrojem tvorby BIM modelů, a samozřejmě nadále používáme spoustu nebo řadu jiných aplikací, jak od společnosti Autodesk, tak i jiných velice specializovaných softwarů, které nám pomáhají dělat naši práci efektivně. V současnosti v podstatě všechny nové projekty zpracováváme technologii BIM. A tak, jak v počátku jsme nasazovali BIM pouze na nějaké pozdější fáze projektu, dneska už ten tým umí zpracovat, v podstatě nasadit ten BIM systém od prvních studií, a to tak, že je to pro nás efektivní. Největší z projektů, který jsme technologii BIM dodnes zpracovali, je projekt ComCity v Moskvě, kde byl BIM nasazen skutečně v masivním měřítku. Ta databáze, kterou jsme vytvořili, je skutečně ohromná. A díky prostě těmto technologiím jsme byli schopni tento projekt zvládnout ve velice krátkém čase a velice efektivně. Dalším velkým projektem, na kterém se BIM aplikuje v současnosti ve výstavbě, je projekt Aviatika v Radlicích. Spousta partnerů nebo společností se nás ptá nebo nás sleduje, jestli chtějí udělat podobný krok a vlastně nejsou si jistí tím, zda vykročit tímhle směrem, jestli je to pro ně efektivní, a kladou nám spoustu otázek nebo pozývají nás na různé konference, abychom odprezentovali, zda ten systém funguje, jestli to není jako šlápnutí vedle. My prostě to potvrzujeme, že tyto systémy jsou funkční a je to v podstatě cesta budoucnosti. Pokud se podíváme na architektonický trh, tak vlastně zaostává za veškerým ostatním designerským průmyslem. 3D technologie jsou už leta letoucí používané v strojírenství, v průmyslovém designu i v jiných odvětvích. V architektuře poněkud je tam nějaké zpoždění proti těm ostatním odvětvím. Nicméně už doba doběhla i architekty a ti jsou nuceni změnit způsob práce. Pro mnoho firm, které sledujeme, je to těžký krok, protože nejedná se pouze o zakoupení softwaru, ale o kompletní změnu vnitřních procesů ve firmě, o proškolení všech zaměstnanců, o vytvoření celého projekčního prostředí, to znamená všechny kooperující firmy a tak dál. A pro mnohé tento krok není lehký a přistupují k němu s velkou obavou. A samozřejmě s tím souvisí pořízení nového softwaru a všechny problémy s tím spojené, jak finanční, tak zaškolení a vytvoření úplně nového způsobu práce. My jsme tento krok udělali tak, že jsme nejdřív vyzkoušeli software na nějakých menších projektech, kde v podstatě v malém týmu se ty lidi postupně vyškolili, a pak došlo až na sezení na velký projekt,
Nicméně byl to taky docela krok do hluboké vody rovnýma nohama a v podstatě jenom ten skutečný projekt nás přinutil skutečně řešit všechny problémy, které by nás třeba mohly v úvodu odradit. V dnešní době sledujeme vývoj nejen ve světě, ale i v České republice, která se za světem dotahuje, kde v mnoha krajinách již BIM se stává standardem projektování a zejména pro projekty, které se dělají pro státní zakázky, kde již zpracování projektu technologie BIM se stává v podstatě požadovaným zákonem. Tento trend určitě čeká i Českou republiku s ohledem na to, že stát chce zvýšit kontrolu nad kvalitou projektu a nad financováním, zejména financování těchto akcí. A právě BIM, projekty zpracované technologie BIM poskytují lepší kontrolu nad tím, co vlastně ten projekt znamená. To znamená, zlepšuje výkazy výměr, dokáže projekty předávat v lépe skoordinované formě a podobně. Dneska jeden třeba z příkladů v České republice, rekonstrukce Národního divadla, bude zpracována kompletně technologií 3D. Takže už i na českém trhu, i v státních zakázkách vidíme první kroky k tomu, aby se ten systém uplatnil v širším měřítku. Proč vlastně my jsme přistoupili k implementaci BIMu? Již léta jsme se potýkali s problémy v tvorbě dokumentace, a to zejména v její kvalitě, to znamená, chtěli jsme eliminovat chybovost v dokumentaci, koordinační problémy, chtěli jsme zrychlit určité pracovní postupy, například výměry, výkazy výměr, chtěli jsme zlepšit bilancování ploch, které nám tyto systémy automatizují. Další věc je, jak bych řekl, standard, kvalita standardu dokumentace, které opouští naši kancelář. V současnosti u nás pracuje okolo 100 lidí. Ne každý tady začíná, přicházejí lidi z jiných společností a přináší si sebou své návyky z jiných firem a často potřebujeme je dostat do nějakého rámce, v kterém pracuje naše firma, aby vlastně výkres z jedné projekční skupiny vypadal stejně jako z druhé projekční skupiny. A to znamená, tyto BIM systémy nám umožňují organizovat ty data, podobně jako když jsme bojovali, jak věci kreslí, do kterých hladin, tak tento systém to například automatizuje a lidi v podstatě se věnují víc projektování, než řešení, v jaké hladině má správně nebo jakým způsobem má správně kreslit.